Na víkendovém kongresu ODS nepotkáte jen delegáty a hosty, ale také členy modrého týmu. Pro mě osobně je to zajímavé z toho hlediska, že vlastně se podívám do zákulisí, že podívám se, jak to funguje. Kongres, to je vyloženě odměna pro ty nejaktivnější členy. A vlastně je to, jak jsem řekl, odměna za nějakou naši práci před volební kampaní. Je to určitá motivace určitě pro ostatní členy, kteří vlastně teď třeba nově vstoupili a až se budou na příští předvolební kampani účastnit, tak aspoň víc nemůže čekat. Uznání a odměnu si modrý tým opravdu zaslouží. Byly to totiž právě i jeho členové, kteří svou pílí přispěli k úspěchu občanských demokratů. Pomáhali jsme ODS na mítincích, rozdávali jsme například letáky nebo přímo oslovovali voliče. Jsme se účastnili kampaně na Praze 5 hlavně, ale i vlastně třeba celostátního setkání. Jednou z aktivit, na které se modrý tým podílel, bylo odstraňování povodňových škod vlastně na Moravě. Modrý tým byl během té kampaně opravdu velkou oporou pro ODS. Cítili to jak kandidáti, tak vlastně celá ta strana. Já bych modrému týmu chtěl strašně moc poděkovat, protože to jsou lidé, kteří nejsou v té stranické struktuře nějak zakořeněni, řekněme. Jsou to sympatizanti, kteří chtějí podporovat pravicovou politiku. Dobrou zprávou je i to, že těchto dobrovolníků, kteří podporují ODS, je stále více. Už teď se jejich počet blíží 10 000. Na podzim měl modrý tým přibližně 5 500 členů, v současnosti je to již téměř 9 500, což si myslím, že je krásné číslo, že ODS podporuje již 9 500 dobrovolníků. Květnovými volbami jejich práce ale rozhodně neskončila. ODS s modrým týmem počítá i do budoucna. Modrý tým určitě bude dál fungovat, protože se velmi osvědčil. Jsou to lidé, kteří jsou velmi pracovití, mají zájem na tom, aby pravicová politika v České republice se ubírala dál tím správným směrem. Takže my máme před sebou komunální volby a ono vlastně každý rok jsou nějaké volby, takže určitě budeme jejich služeb využívat. A na druhou stranu budeme jim i nabízet možnost různých školení, možnost různých setkání a podobně, takže je to oboustranná spolupráce.